vítám v Městském muzeu ve Velké Bíteši na dnešní vernisáži výtvarně etnografické výstavy nesoucí název Hynek Luňák, lidové kroje z Podhorácka. Tato výstava je realizovaná ve spolupráci Městského muzea ve Velké Bíteši a Muzea Vysočiny Třebíč, které mimo jiné zaštiťuje i regionální pracoviště tradiční lidové kultury v kraji Vysočina. Vítám zde rovněž také paní magistru Marii Luňákovou, vdovu po autorovi výtvarných děl Jirku Luňákovi, která byla tak laskavá a Bytovské muzeu zapůjčila část manželových prací, konkrétně část děl věnovaných prvové tematice, a díky tomu vám je zde v Bytovském muzeu můžeme dnes představit. Rovněž zde také vítám vedoucí regionálního pracoviště tradiční lidové kultury v kraji Vysočina, magistru Evu Tomášovou, toho času na mateřské dovolené, která mimo jiné předem spolupracovala, nebo v podstatě byla kurátorkou výstavy dělníka Luňáka v prostorách Třebíčského muzea a samozřejmě taky spolupracovala i na realizaci výstavy zdejší v malém výstavní sále Vítežského. Teďka bych asi předal slovo právě Evě Tomášovi. Dobrý den, já vás srdečně vítám na výstavě prací Hynka Luňáka. Krátce bych ho uvedla. Hynek Luňák sice pocházel z Prahy, ale od roku 50 žil v Třebíči, kde přes 30 let působil jako konstruktér platacích strojů. Byl výtvarně činný od celý život a typické pro něj byly motivy z antické architektury kombinované právě s konstruktivistickými motivy, což je oblast, která mi není tak úplně blízká, nejsem kunsthistorik ani technik. O to větší radost jsem měla, když jsem loni na jaře na výstavě jeho prací v galerii v Novém městě na Moravě objevila dvě vitrínky s tématy lidové architektury z Horácka. Byla to oblast lidové architektury a právě lidových krojů. Mé srdce etnografa zaplesalo a když jsem se tak potkala s paní Luňákovou, tak jsem velmi ráda, že bylo možné domluvit výstavu právě v Třebíči, kde byly oba soubory prezentovány. Vítězské muzeum má k dispozici menší výstavní prostory, proto se to, ten soubor rozdělil a jsou zde prezentovány teď pro snad budoucnu, příští rok možná, se zde bude prezentovat i ta část věnovaná lidové architektuře. Hynek Luňák se k tady těm tématům dostal v 50. letech, pracoval v západomoravských strojírnách a před svojí kolegyní Marí Kalinovou z Vladislavy projevil zájem o to malovat, kreslit lidové kroje, což v té době už nebylo dobře možné, protože se v terénu běžně nevyskytovaly. A ona shodou náhod byla sousedkou Vratislava Bělíka, národopisce, sběratele, který bydlel na Smrčenské ulici ve Vladislavě vedle ní. Takže ona zprostředkovala setkání těchto dvou osobností a začala spolupráce, jejíž výsledkem je prezentovaný soubor. Bělík byl velice činný národopisec, sbíral v terénu i lidový oděv mimo jiné a vlastně Luňák kreslil součástky, které byly v jeho sbírce. Tady k tomu jsem došla dedukcí po té, co jsem si provídla ty kresby a zjistila jsem, že některé z těch součástek máme v muzejních sbírkách v Třebíči a věnoval je tam v 80. letech právě Vratislav Bělík. A protože jsme v kontaktu s jeho dcerou Dobromilou Vlčkovou, která žije v Mikulově, tak jsem jí zavolala, zeptala jsem se jí, jestli Hynka mu nějaká znala, jestli se potkali a zjistila jsem, že si ho moc dobře pamatuje, že v roce 54 právě k ním přijel s tím, že chce kreslit lidové kroje a ona mu stála modelem, takže většina těch obrázků je na ní zachycená právě ta Dobromila, které v té době bylo 13 let. Bělík vlastně sestavil takovou ideální podobu kroje z těch součástek, které pocházely z různých oblastí Horácka nebo Podhorácka a to je vlastně taky to, že vlastně v koresponduje to s tou dobou těch 50. let, kdy vznikaly první folklorní soubory a Bělíka i oslovili, když pořizovali kroje pro Třebíčan, který vznikl v roce 55. K lidovým krojům patří lidové písně. Pozvali jsme dnes do muzea 4 nejmladší děvčátka ze současné skupiny vítežských zpěváčků,
jejich podání si poslechneme několik písní z Podhorácka, ale i ze sousedních oblastí, které si na začátku roku děvčata připravila pro přehlídku v Brně, ale hlavně pro zpětné příležitosti ve velké výteži v průběhu celého folklorního roku. Yeah.
slavnosti. A tam poslouchal, teda ty písničky, byl nadšený a tam i maloval mnoho z těch kreseb, které udělal, tam přímo nechal těm, kteří seděli jako model, anebo tam, kde vždycky ty možnosti je kreslit. Psal si deník a v tom deníku píše, že to byly nejkrásnější chvíle, kdy mohl teda vyslechnout celý ten program strážnických slavností. Já bych chtěla poděkovat za možnost pořádat tuto výstavu zde, sice v menších prostorách, ale o to hezčích a takových komornějších. Tak panu magistru Křížovi a pak také paní magistře Tomášové, která tak nějak je takovou duchovní záštitou celé tady té manželovy sbírky. Děkuji za možnost. Děkuji za možnost.